To se vám jednou na lesním paloučku udělala taková divná mla. Malilinko do ní zafoukal vítr a stála tu jiná panenka. Teď ani nevím, jak se jmenuju. A co? Budu si říkat Víla Amálka. Amálka, Amálka. Já jsem ale hezká. To jsem se lekla. Zastav se, srnečko. Kam tak letíš? Ty pláčeš. Co pak se ti stalo? Ne, myslivec. Ne, mužka mi. Ne, postřel srnečka. A teď ho, ne, honí po lese. No tohle. A říkáš muška? Tak tomu teda nedaruju. Chvilku si tu sedni a čekej. Však já tě dostanu, huláká po lese muška. To za divné žerty, panenko. A co tu vůbec chceš? Co chci, to chci. A nejsem žádná panenka, ale Víla Amálka. A ty, mužko, napravíš, co si pokazil. Najdeš hojivý lupínek a přiložíš ho srnečkovi na ránu. To by tak hrálo, abych snad dělal srncu doktora. Hezky z čerstva mi uněz rány. Když už bylo nejhůř, utrhla Amálka proutek zívalky a šlehla s ním mušku přes čelo. Pak udělala nad jeho flintou tajné vílí čáry máry a pošeptala raněnému srnečkovi. Už se nic neboj. I kdyby na tě muška vystřelil, nic se neboj. Neboj se. Počkal ses a dočkáš se. Chytíš hned první ránu. Když ne první, tak druhou. Co to je? Sršáry jsem přec neládoval. Ha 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 ha!
Tak a honem pro hojivý lupínek, nebo bude zlé, povídá ten hlavní sršák. Koukej, už ho vedou a nese hojivý lupínek. A sotva ho muška přiložil na ránu, byl srneček zdráv jako dřív a běžel s Amálkou za svojí srnkou. Jen muška zůstal docela sám s tou očarovanou puškou. Jednou šla Víla Amálka po lesní pěšince a ta jí dovedla na uzoučkou lávku. Kdo pak si? Povídá Amálka. Já jsem Beránek Kudrna. A kam pak jdeš? Řekla Amálka. Rovně. Povídá Beránek Kudrna. Jejda, já jdu taky rovně. Lekla se Amálka. Uhneš mi, Beránku Kudrno? Já nevím, Amálko. Jsem beran a mám tvrdou hlavu. Za to, že jsi tak hodný, dovedu tě na tajnou louku, řekla Amálka. Ta louka měla asi trily byly milionky květů a chutnaly medově. A Beránek Kudrna si jich přejedl. Amálka Kudrnu pěkně hladila, ale nic to nepomohlo. Nakonec řekla. Tiše tu lež a nehýbej ani kopítkem a já ti přinesu bylinu pro zdraví. Jenže Kudrnovi bylo čekání dlouhé a že si tu bylinu najde sám. Ale žádná nebyla pro beránčí zdraví. Až na samém konci tajné louky rostla bylina tak smutná, že se s ní Kudrna zastavil na kousek řeči, aby ji potěšil. Proč pak jsi tak smutná? Povídá Kudrna. Ale šlo tu kolem už 7 beránků. Odpověděla divným láskem byly láskem. A žádný si ze mě neuštípl ani lístek. A proto jsem tak smutná. A kdybych si ukousl lístek pro zdraví? Vyzvídá Kudrna. Je, to bych byla veselá. Beránek honem chce už být zdrav. A zatím je očarovaný. Utíká a utíká, ale všechny cesty má popletené.
a ten divný hlásek, Billy hlásek, mu pořád našeptává. Tudy beránku, tudy, tudy beránku, tudy. Už ani krůček, beránku, kudrno, křikla Amálka v té poslední vteřince. Potom odvedla kudrnu na palouk ke studánce, aby se vyspal z toho divného začarování. Ale beránek spal a spal a Amálka měla dlouhou chvíli. Tak pro samou měsíčkovou zvědavost došlo k nebeskému neštěstí. Ať dělá, co dělá, nemůže Amálka na dno dosáhnout. A aby bylo ještě hůř, začala se voda ve studánce kalit od měsíčního chladu. Až uhodí sedmá vteřina, bude studánka plná ledu a měsíček ní zamrzne. Beránek kudrna měl 13 žízeň po té divné bylině a tak pil a pil, až se dopil na dno k měsíčku. A měsíček na rozloučenou povídá: děkuji ti, beránku, a děkuji ti, Amálko. Jinak bych tu navěky ležel zamrzlý ve studánce a v noci by byla vždycky jen tma. Dobrou noc, Amálko. Dobrou noc, měsíčku. Dobrou noc, beránku. Jednou šla bílá Amálka loukou a trhala kytky. Jen tak pro radost. To, jako by tu někde pod zemí ležel kámen mutáček, povídá Amálka. A on tam opravdu byl. Tajně ukrytý kámen mutáček. Kdo je ošklivý a třikrát ten mutáček otočí, hned má krásy na rozdávání. A kdo je zlý, hned je samá dobrota. Když ale o něj přijde, je zase takový, jako byl dřív. Já dobře vím, Amálko, že jsi našla kámen mutáček, povídá babka. Já to taky viděl. Na tyhle loupežnický očí, breptá Vešmiška. Dej mi ten mutáček, škemrá babka. A nač by ti, babko, byla krása, řekla Amálka. Dívala bych se na sebe, juhuhu, do zrcátka, hej, juhuhu, a bylo by mi veselo, nakrucovala se babka. Nihudej, řekl v tu chvíli Pešmiška. A k čemu by byl tobě? Řekla Amálka. Už mám dost loupežnického řemesla. Radši budu i, jak se to i řekne, tento no poctivej. A tak Amálka nevěděla, komu z nich ten mutáček dá. Já si ho zasloužím víc, vymlouval se první. Mě ho dej, Amálko, žadonil druhý. V tom Pešmiška chňap a byl pryč.
Mutáček leží schovaný na dně a žádný z těch dvou ho nemůže najít. Už ho mám, vykřikne babka, ale dlouho se neraduje. Víš ty co? Vydechla celá uondaná. Každý půl. Teď měl každý půl mutáčku a honem, aby je nikdo neviděl, jim třikrát otočili. Udělali jste nejhůř, jak jste mohli udělat, povídá Víla a Málka. A proč pak? Na to ti dva. Protože každá ta půlka mutáčku má jen půl moci, řekla Amálka. Obě mají z toho dobreku a každý přemýšlí, jak se dostat k celému mutáčku. Víte co? Povídá Amálka. Dejte mi každý svou půlku a já je obě uložím zpátky do mechu. To tak, křikla babka. To tak, křikl Vešmiška. Jak tedy chcete, řekla Amálka. Ona mi sní všechny jahody, zabědovala babka. I nesním, neboj se, zavolala Amálka a trochu ten její košík očarovala. Sešel konec s konečkem, řekla Víla a Málka. Nejlepší bude, když se schováš hodně, hodně hluboko. Jednou šla Víla a Málka po mezi a v tom se ozval hlásek tenčí než nitka. Amálko, slyšíš mě? Je tam někdo? Zeptala se Amálka. Je? Volalo to v poupěti. A kdo je tam? Já jsem to. Vstychla si ta maličká růženka, co byla zavřená v poupěti. Pomoz mi, prosím tě, otevři to poupě. Nám taky pomoz. Volali najednou všechny růženky. Otvírat pouplata bohužel neumím, ale skočím k provodu a pořádně vám ten šípek zaleju. Co mi chceš? Řekla Amálka hláskem třaslavým od strachu. Ale jen jsem vám chtěl říct, že jsem smutný, povídá rak. A proč? Zeptala se Amálka. Ale podívejte se, jak vypadám. Ztratila se mi páska na vous, řekl rak.
tak si ji najdi. To se snadno řekne, vzdychl Sira. Jenže kdo chodí pozadu, ten nikdy nic nenajde. Tak já ti budu ukazovat, povídá Amálka. Musíš čehý, volala Amálka. A tak šel rak čehý a zase hod a tak všelijak, jak mu Amálka ukazovala. Merci, poděkovala rak po rytířsku a pak ještě poračím. Žašedub, tevo bez topikat it užomb. To bych ráda věděla, čím by rak mohl pomoct víle, řekla na to Amálka. V tom rybníce byl vodník jménem Kebule. Co na něm bylo dobrého, vešlo by se do loužičky. Za to zlé by přeteklo přes ráz. Stáhnu tě dolů, prvně tě, a budeš mi tam dělat hospodyně, zakvákal na Amálku. Já jsem víla lesní a ve vodě žít nemůžu, bránila se Amálka. A ke všemu si Kebule strašně ošklivý. Tohle vodníka dopálilo, až se od něj ohřála voda v rybnici. Na koho? Regegege, co mi vyčítá krásu, tu si dolů nepovedu. Regegege, ale počkej, pojistím si tě na hoře. Regegege, kvákal Kebule. Je pro tebe náš pán hezčí? Ptali se služebníci vodníka Kebule. Ale Amálka pořád, že není, a tak zůstala zavřená v zelené kleci a smutně vzpomínala na malé růženky. Bonjour, povídá rak po rytířsku a dal se do práce. Jestli ty chudinky ještě neuvadly, říká si Amálka a utíká, sotva dech popadá. Pre pána krále, tam mě jistě zašlápne, zabědoval Hleníš. Nezašlápla, vydechl si šťastně. Jednou se víla Amálka houpala
na zelené houpačce. V tom tam přiletěl vylekaný pěnkaváček a naříkal. Amálko, asi se stalo neštěstí. Pěnkavička ráno vyletěla z hnízda a ještě se nevrátila. Amálka hned, že se po pěnkavičce podívá. Koho potkala, toho se ptala. Ale nikdo pěnkavičku neviděl. A, tak tady jsi, povídá vesele Amálka. Jenže já jsem chycena, řekla smutně pěnkavička. To ptáčník z Klopeček tu na mě nalíčil lep, žalovala. Amálka, že tedy pěnkavičku vysvobodí. V tom ale zafoukal vítr a přilepil celý pramen vlasů vedle pěnkavičky. Tak a teď jsme chycené obě dvě, zabědovala Amálka. A zatím houštím přicházel ptáčník z Klopeček, co sbíral po lese lapené ptáčky. Když už Amálka nevěděla jak, řekla tajné slovo li-vi-vi-vi-vi-li-li-vi-vi a přeptáčkovala se z bílých ptáčka. Chytili se hned dva, ale ty jsi mi nějaký krasaveček. Co až zaspíváš? A ona to byla královna. Neviděl jsi tu mého koně? Klopítil o zajíce a schodil mě. Mrdy je, kutan šanty, vykřikla královna. A za to mi ten ptáček zítra na hradě zaspívá, poručila královna. Příští den, jak si královna poručila, přinesl Sklopeček ptáčky na hrad a ptačí koncert pro královnu mohl začít. Takovou písničku můžu slyšet v každém háječku, rozkřikla se královna. Chci slyšet neslýchanou písničku od tohohle nevídaného ptáčka, rozkřikla se královna po druhé. A všichni půjdete na dosmrti do vězení, rozkřikla se královna do třetice. Ten nevídaný ptáček, ten obyčejný ptáček a Sklopeček taky. A tak vezli ty tři na dosmrti do vězení. Zlo, špitla pěnkavička. A utečeme a bude to. Já nemůžu, protože jsem víla lesní. Jedeme polem, řekla Amálka. Tak teď, naváděla pěnkavička, když přijeli do lesa. Jenže
To bych musela mít lamžlízkový kořen. Na to zas Amálka. Zkrátka, je s námi amen, zdychl si sklopeček. A už měli do vězení, co by Šiškou dohodil. A v tom je tu pěnkaváček. Víte, všechno, co se tu mluvilo nahlas i potichu, se mi doneslo po větru. Nesu ten lamžlízkový kořen. Pěnkaváček s pěnkavičkou odletěli šťastní domů a sklopeček dostal od Amálky hůl, aby se nepřevrhl, až se zas bude klanět před královnou. Jednou jela víla Amálka na jelenu větrníkovi. V tom pod jeho kopítky křikl rozhněvaný hlásek. Kde jsi nechal oči, pícho jelení? Pobořil jsi mi chalupu. Nezlob se, trnečku, pošlu ti na chaloupku pomoc. Já ti od tvou pomoc nestojím. Mě spíš zlobí, že ty jsi krasavice, jelen krasavec a já takový ošklivec. Jenže proti tomu se nedá nic dělat, řekla Amálka. Tak já bych chtěl aspoň něco pošeptat jelenovi, šeptl úlisně trneček. Potom Amálka a jelen větrník jeli dál. Ale jelen jakoby měl v hlavě divné myšlenky, najednou povídá. Nedošla bys, Amálko, pěšky? Někde mě čekají. Amálka si zavolala na pomoc vítr. Vítr tu byl dřív, než tikla třetí vteřinka. Co pak mi chceš, Amálko? Dones mě za jelenem větrníkem. Jenže kdo ví, kde jeho konec? Zahučel vítr a letěl. Jelen větrník zatím bloudil v hlubokém černém lese. Polekal jsi mě, řekl větrník. A proč jsi mě sem zval? Nejdřív jsem ti, větrníku, něco pošeptal a teď ti něco ukážu. Když tam došli, trneček povídá. Teď se, větrníku, dobře dívej. Větrník uviděl parohy 24 a protože sám měl jen 16, strašně se za ně zastyděl. Kde pak, Amálku, mě nepotěšíš? Zavzdychal. Trneček úlisně jako prvé. Nejdřív jsem ti něco pošeptal, pak
jsem ti něco ukázal. A teď ti něco dám. Pak Trneček odvedl větrníka na paseku, kam jeleni už 100 let chodili schazovat parohy. A v tom tam větrník zahlídne ty pravé, královské, 36. Ty já musím mít, křikl větrník. Teď si jelení král. A co kdyby se zatroubil? Aby se to všude vědělo. A v tom vyjede z lesa král. Já král, ty král, povídá větrníkovi. Jenže já mám flintu. Nakonec král povídá, co jsem ulovil, to jsem ulovil. Dám si tě na hradě do sklenice s ještěrkami. Když na pasekách uzrály trávy, to měla víla Amálka vždycky moc práce. Každou paseku musela obtancovat z konce do konce, aby se klásky dobře natřásly a semínko se široko rozlítlo. Jestli já jednou někoho žahnu, křikla ostrým hláskem kopřiva, jen zkus udělat ještě krůček. Ale já přece musím ten krůček udělat, protože jinak by tu napřes rok nevyrostl ani keříček trávy. I obyčejného člověka takové žahnutí kopřivy strašně pálí. A což teprv jemnou vílu. Vílí slzičky zemne pije, kde plakala víla, tam navždy teče potok bez rybičky. Na druhé pasece v tu dobu sekala Kordulka trávu pro širokou bábu. To je ale zvláštní potok, divila se Kordulka. Není v něm ani rybička. To někde pláče víla. Kdo pak něco udělal? Ptá se Kordulka Amálky.
Já jsem jí žála, povídá pyšně kopřiva. A tebe šlehnu taky. Vílý smutek zažene jen větvička máty. Z máty šel takový vítr, že to Amálce odfouklo všechnu bolest. Jsi hodná, řekla nakonec Amálka. A ty se nebojíš, Víly? Bojím, řekla na to Kordulka. Jenže nechci, aby Víly plakaly. Když Víla založí potůček ze slz, ten potůček pak tam teče na věky. Široká bába už na Kordulku čekala. Kde máš nůši? Řekla bába. Ona mi uplavala po vodě, špitla Kordulka. A to mám pro tvou hloupost přijít o nůši? Zaječela široká bába. Za takovou službu ti zaplatím březovým grošem. Křikla Amálka na širokou bábu. Já chci zpátky svou nůši. Dostaneš nůši a ještě něco navrch. Řekla na to Amálka. A kdy prý dostane to navrch? Chtivě se ptá bába. A Amálka, že už proto běží. Teď přes tu kytku foukni proti široké bábě. Pošeptala Kordulce Amálka. A ona to byla bylina kejchavka. Tak široká bába stejně přišla o nůši a Amálka s Kordulkou posílali po potůčku kvítky návratníku, aby se zas obrátil a tekl z kopečka, jak to má být. Když kvetou borovice, musí každá lesní víla moc foukat, aby se prášilo z květu na květ a nic nepřišlo na zmar. Jenže v den,
dešť došel na Amálku, připlet se do toho vítr. Co budou veverky obědvat, když nenarostou šišky? Křikla na něj Amálka. Ale vítr se o nic nestará, protože má rozum vyfoukaný. A nepřijít tam mlynář z Červeného, byl by Amálku odnesl Bůh ví kam. Jen počkej, však já ti ukážu. Zafičil vítr bez sebe zlosti. A přemýšlel, jak by se mlynáři pomstil. Tou dobou si vodník Kebule lámal hlavu, jak dostat dušičku, co mu chyběla do 13. hrnečku. V tom se mu zazdálo, jako by ho někdo volal. Já bych věděl o dušičce do tvého hrnečku, pošeptal mu vítr. Brekeke, a kdo by tam měl být? Ptá se Kebule. Mlynář z Červeného. Špitl vítr. Brekeke, jenže nemá pokličku. Zakuňkal Kebule. Přikrylo by se to mlynářskou čepicí. Vysypal za svítr pohotově. Mlýn si vesele klapal jako podle not, ale přišel tam Kebule se škaredými úmysly. Všech rohatých, rozlobil se mlynář. Tohle není samo sebou. Vysvobozených dušiček špitla Amálce. Podívej se k puškvorcům. A on tam Kebule a kuňkavě volá. Až řeknu brekeke číslo 7, tak tě Amálku utopím, brekeke. Mlynář se diví, kde se tu vzal ten hrneček? Najednou mu svitlo. V tu chvíli Kebule křikl. Řekl jsem 6, brekeke, a řeknu 7. Ale než to řekl, bác ho.
Mlýn zas vesele klapal a Víla Amálka tancovala mlináři taneček. Jednou Víla Amálka tancovala tanec, klopítla a urazila si kramflíček. Vyzula střevíček a nesla ho datlovi do ševcovny. Dopak má tak na spěch? Ptá se mrzutě datel. To jsem já. Amálka, a potřebuju spravit střevíček. Datel se dal do řemesla a šlo mu to jako mašinkou. Asi někde v lese uhodilo. Lekla se Amálka a datel na to. Jenže, kde byl od toho hromu blesk? Taky jsem žádný neviděla. Když byl střevíček hotov, řekla Amálka děkuji a dala se zas do tance. Já jsem Hrumpac, povídá ten strašný obr. A vezmu si tě, Amálko, možná za ženu. Nejdřív Amálka nevěděla, kudy z toho neštěstí. Jenže obři mají sílu, za to rozumu míň. Víly zas jsou jemné jako kvítek, ale vždycky si vědí rady. Tak dobře, řekla Amálka. Ale já chci jen takového muže, který dokáže, co dokážu já. Zasty, řekla Amálka Hrompacovi. Moc lituji, pane Hrompac. Ale ze svatby nebude nic, povídá Amálka.
rádi. Zlobí se Hrompac na datla. To nic, dávám jim znamení. Udělám ti pár lehoučkých bod z lipového dřeva, abys přetancoval Amálku. Jen aby to bylo brzy. Na to Hrompac. Pak krásně zatancuju a budeš má žena. Amálka byla moc smutná, že jí datel zradil. Sotva odešla, svolal datel všechny svoje kamarády a hned se dali do práce na těch botách. Jak Hrompac otevřel oči, povídá. Kde jsou boty? Batičky jako rukavičky. Chválí své dílo datel. Kde je ale nevěsta? Ptá se Hrompac. A může to začít. Naparuje se obr. Jenže ty boty byly dělané z rostlých pařezů. Každá se držela země nejmíň 7 kořeny. A to je moc i na obra. Dej pac, Amálko, udělal jsem si před tebou takovou ostudu, že už tě radši nechci. To nic, řekla Amálka a zmizela v lese. Čas, musí každá víla sníst jablíčko, co první uzrálo na jablunice plánice. Jinak by do příštích jablek klopítala v tanci. Sluníčko se na Amálku dívalo z nebe a povídá jí. Tohle je to pravé, co uzrálo pro vílí užitek. Co tu vyvádíte, vy dva? Ale trochu jsme se strkali. Strkali jsme se trochu. Jenže on je nešiká. Jenže já jsem nešiká. Vrzel jsem po žebříku. Nic si z toho nedělej. My už něco vymyslíme. A ti dva vymysleli pravý div ještší učenosti. Pána krále, ježek se topí. Ještě chvilku to vydrž, já tě zachráním.
Jablíčko už zatím krásně dozrálo a sluníčko se zvědavě koukalo, jak to všechno dopadne. Teď se nebojte, teď se určitě trefím. Volá Ježek a je ten tam. Konečně měla Amálka své jablíčko a Ježek s Ježkovou se nesli na ježčí píše jako na oblaku. Že jsme Amálce ukázali, co je to ježčí učenost, povídá Ježek. Nad ježčí učenost ve světě se nenajde, řekla Ježková. A tak se stalo, že učený Ježek šlápl učené Ježkové rovnou do pichláku. Amálko, Ježek se popíchal o Ježkovou, volá už z dálky Ježkova. Tlapku má jako od žihadel, já si nevím rady. Tak to já tam musím s výlí pomocí. Je, ta pálí, lekla se Amálka. Mám v té tlapce velikou horkost. Od horkosti pomáhá jitrocel. Jenže jitrocel není blina proti ještí horkosti. Došla mi má výlí učenost. Najednou si vzpomněla na sluníčko a zavolala na něj. Nevíli tu pravou radu. Jenže sluníčko řeklo, jsem taky moc horké a proti horkosti má učenost nepomáhá. Ale víte co? Já zapadnu a vy to zkuste s měsíčkem. Měsíček vyšel a měl starost, jestli ta jeho učenost bude stačit na ještí stonání. A stačila. Měsíčkova učenost byla ta pravá proti ještší horkosti. Jednou si víla Amálka chladila ve studánce palečky, unavené od tance. V tom přiletí pěnička a povídá. Amálko, stalo se neštěstí, ohnivý muž se roztonal. A Amálka na to rovno. Tak mě tam hned doveď. Je to divné horko, povídá Amálka. A bylo hůř. Vzduch
jako by tu vál z horké pece. A pěnička křikla. Dál s tebou nepůjdu, schořily by mi peroutky. Viděla ohniváč, jak na holé křemenové posteli stůně horkou nemocí. Nechoď sem, Amálko, mohl bych ti ublížit. Vydechl ohniváč. Ale Amálka, že od horké nemoci musí něco pomáhat. Nesla mu tajné byliny, ale nedonesla. Nesla mu doušek vody, ale nedonesla. A ohniváč naříká. Není mi pomoci, Amálko. V tom je tu zas pěnička a volá. A tomu druhému? Asi taky ne. Jakoby nebylo dost jednoho neštěstí. Lekla se Amálka. Nebylo, řekla pěnička. On se roztonal taky obr hrompác. Tak se tam hned obě vydali. Ale na tom místě už blízko hory, pěnička řekla. Dál neletím, vzduch mě už neunese. Amálka volá a volá, jenže hrompac jí proto kamenné hromobití neslyší. Ohniváč, stůně na horkost. Nač pak ty hrompaci? Já zas stůnu na vzteklost. Jsem vzteklou, protože mám srdce zarostlé do kamene. Mám srdce zarostlé do téhle skály. A ne se k tomu srdci dostat. Amálka přemýšlela, jak by mu pomohla. V tom jí napadla myšlenka, že to bylo nejmíň zadukát. Ta myšlenka přivolala pěničku a Amálka jí poslala za tajným posláním. Sotva odletěla, spustil hrompác na novo. Není mi pomoci. Znova na mě jde takový smutný vztek. Tak už přece přestaň. Ale hrompac neslyší a neslyší. Ty hrompaci, ustup! Poručila Amálka silným hlasem. A ty, ohniváči, si stoupni k té skále. A teď se rozpal jako železo. Poručila dál Amálka. Musíš víc. Musíš tu skálu rozpálit jako trajfus. Tak. A ohniváčovi bylo taky dobře, protože dal všechen zlý žár skále.
Když uzrají lískové oříšky, musí je Víly spočítat, aby se veverky nehádaly. V tom se z jednoho oříšku ozve hlásek. Slyší mě někdo? Slyší, řekla na to Amálka. Tak mě pušť ven, volalo to v oříšku. Jak tě mám ale pustit? Chtěla vědět Amálka. Trošičku mě naťukni, ale opatrně. Kdo vlastně jsi? Zeptala se Amálka. A panáček na to. Kdo bych byl? Jsem oříškový panáček. Když trochu povyrostl, řekl. Pozor, zrovna začal podzim. Aby seš Amálku zahřála, budeme si kulec oříšky. Jenže jak ty oříšky o sebe ťukaly, zaslechl to veverčák Bizezubka. Když si dost vyhráli, Amálka řekla, že musí na návštěvu k Víle sousedce a aby tam panáček na ní počkal. To vlastně jsi? Povídá zleknutý oříškový panáček a veverčák pyšně. Já jsem Bizezubka a ty mi budeš sloužit. Nos oříšky. A aby tě. Do pusy. Loupané. To stačí. Bez sedmů nasedat. Teď si zdřimnu. A pak se uvidí. Zívnu Bizezubka a usnu. K zemi bylo z té výšky daleko jako do nebe. Tou dobou už měla Amálka po návštěvě u Víly sousedky. Jenže panáčka u lísek nenašla. V tom ho uviděla. Nahoru ale nemohla, protože by jí vítr sfoukl. Byla z toho tak smutná, že musela na chvíli odejít do hlubokého lesa. Takový je tě kus a tak ten se naříkáš. To bleška mě tak trápí, stěžoval si medvěd. Nakonec se z blechy málem pominul na medvědím rozumu. Jenže, když bylo nejhůř, utrhla Amálka kytku vejhoňku a medvědovi poručila. Lehni si a nehýbej se. A pak mu nasypala do kožichu silný prášek z vejhoňky. Blecha ale nic netušila o Vílí chytrosti a dýchla si toho prášku zrovna tuplovaně. Medvědovi bylo do tralala, jenže ořechovému panáčkovi pořád ještě do ouvej. A najednou byla Amálka s medvědem pod tím stromem
A medvěd povídá. Když ty mě tak dobře povílím, já zas tobě pomedvědím. Tak se stalo po vílí dobrotě a medvědí spravedlnosti. Amálka se zase dala do hry z oříšky. Medvěd si liboval čistý kožich a Pizizubka na jedné lesní křižovatce potkal zrovna tu blechu. Podzim a sluníčko svítilo už trochu ospale. V tom přiletěl poslední motýl a poprosil Amálku, jestli by ho trošku nezahřála. Amálka proč ne, že ona bude tancovat a on ať jí honí. Jenže v tom motýl špitl, Jezusku, a uletěl. Ti dva divní dětci se dostrkali s pytlem k Amálce a povídají. Můžeme si tu udělat zkoušku? Vždyť já ani nevím, s kým mluvím, řekla Amálka. Žádné strachy, Vílo, všecko se dovíš, povídá ten, co natřásal. A ten u tkaničky křikl na sluníčko. Už? A sluníčko, že ještě ne. Tak ti dva podjousové nechali pytel pytlem a když už byli Bůh ví kde, zavolali. Začášek, se zase vrátíme. Amálka byla trochu zvědavá, co v tom pytli asi je. A tu na ní Stehlík křikne. Dej pozor, Amálko, vždyť je to fujevácký pytel. Opravdu to byl fujavácký pytel a ti dva dětci to byli fujaváci. Na druhý den tam přišel hospodský půlsklenka z dola ze vsi. Hledal po lese pozdní ryzce. A v tom ho ošlehne zima a padne mu do oka ten pytel. Víte, ten pytel, nemusel bych kupovat led? Dám ho do sklepa, bude tam pořád jako v lednici. Zrovna v té chvíli přišel pravý čas pro dětky fujaváky. Koukají, kde je pytel, ale pytel nikde. A už taky sluníčko spustilo svou. Děci, fujaváci, špatně jste ten pytel opatrovali. Vždyť v tom pytli byla celá letošní zásoba sněhu.
Čím se teď přikryjou zajíčkové a bažanti? Když už si všichni mysleli, že ten vzácný pytel docela ztracený, přiletěl Stehlík a křikl. Sebral ho půl sklenka, ten hospodský. Ujajá, ujajajá, zavískli děci fujaváci. A aby jim Amálka ukázala cestu k hospodě, že se s půl sklenkou srovnají, až uvidí. Jenže tou dobou už fujavácký pytel začal v hospodě své dílo. Sklenka vyhnaný ze zamrzlé hospody žaloval prostydlým hlasem. Je, to jsem si dal. No co? Povídá Amálka fujaváku. Vytáhněte pytel ze sklepa a rozvažte ho. Sníh padne kam patří a bude dobře. Amálko, to my se neodvážíme. On je ten pytel pořádně navstekaný. Amálka, že tedy musí sama. Pak čarovala to nejsilnější čarování. Smrdneš, Amálko, křičeli dětci fujaváci. A sníh se sype a sype, aby zajíčci a bažanti měli co dát do peřinek. Amálko, Amálko, vždyť zmrzneš, křičí zas děci fujaváci. I kde pak? To já dřív odejdu tam, kam víly chodí přespávat sníh.